Možná znáte tohoto týpka. Říká si Ghostcrawler a je celkem známý tím, že dělal u Blizzardu a v roce 2014 přešel k Riotu. No a trochu se nám rozpovídal o MMOčku od Riotu. Tohle video bude trochu jiné, než na jaké jste tady zvyklí. Každopádně mi přišlo na místě, abych už taky pronesl pár slov ke hře, která by pravděpodobně nesla dost podobné jméno jako náš kanál. Nemluvě o tom, že by vydání takové hry asi zachránilo náš umírající kanál, že? Netuším, co se to děje, ale máme poslední dobou extrémně nízké zhlédnutí, až to pěkný není. Víte, že tohle normálně přímo ve videu neříkám, ale tady můžu, takže začněte sakra pořádně lajkovat a komentovat pro ten algoritmus. Jinak se na to budeme muset vykašlat. Ty nám vyhrožuješ. Ano. A kouzelné slovíčko? Dělej. Ale teď už zpět k tématu videa. YouTuber pod jménem Kanon s Ghostcrawlerem udělal rozhovor, takže shoutout pro něj. My si jdeme ale rozebrat to, co nám o hře prozradil. Takže hned na začátek si ujasníme to nejdůležitější. Peníze. Ghostcrawler dostal otázku, jestli si věří s tím, jaký mají na MMO budget. Na což mu odpověděl tohle. One of the nice things about Riot is we're not going to run out of money. Tak samozřejmě, že jim nedojdou peníze, když je vlastní Tencent, který je asi nejbohatší společnost na světě, nebo minimálně jedna z nich. Ghostcrawler to rozvedl ještě tím, že prý mají v podstatě nekonečný budget, ale ještě dodal, že pokud hra nebude dost dobrá, tak se Riot nebude bát jí zrušit. Na rovinu řekl, že pokud jim dojdou peníze, tak prostě přijdou za vedením a tím dají víc peněz. Ale že ať už on a jeho tým pracují na čemkoliv, tak musí vedení Riotu dokázat, že ta hra bude za něco stát, jinak to prý klidně zruší. Což bych řekl, že nemusí být špatný krok. Určitě je to lepší krok, než vydat nějakou nesmyslnou pípovinu. Ale jinak tohle vnímám jako dost pozitivní zprávu. Jestliže mají neomezený budget, tak by to mohlo být na dobré cestě. Dále Ghostcrawler mluvil o tom, že nechtějí, aby jejich MMOčko bylo zaměřené čistě na PvP a PvE, protože by tím mohli ztratit hodně hráčů. Podle něj je důležité, aby hra měla i dobře zpracovaný sociální aspekt a mnoho dalších stránek, které člověka zabaví mimo PvP a PvE. Například craftění různých věcí, nebo možná i něco jako farmení mountů, což je spíše asi záležitost hráčů WoWka, kteří se ve hře nudí, protože odehráli veškerý content. Ale to poselství je zkrátka takové, že chtějí v tom MMOčku mít víc než jen PvP a PvE aspekty. Další téma rozhovoru byly opět peníze. Přišla řeč na to, zdali si budete muset v Riot MMOčku platit měsíční předplatné, nebo to bude free-to-play model s kosmetickými úpravami, stejně jako LOLko. Na což mu Ghostcrawler odpověděl, že v subscription modelu má hra vždycky méně hráčů, jelikož se vždycky najdou lidé, kteří prostě nemají ani na rohlík, že jo. To mi úplně připomíná mě v 15 letech, kdy jsem nemohl hrát WoWko, protože bylo měsíčně placené, takže jsem hrál na nelegálních serverech zdarma. Ty hovado. Ale abych se vrátil k tématu, tak zkrátka řekl to, že chtějí hru zaměřit na tak široké publikum, aby hra mohla být free to play s kosmetickými úpravami, ale zároveň nebyla pay to win. Což je velmi ambiciózní u MMOčka. Dále se rozebíralo, že MMO jsou nejdražší žánry a jejich vývoj trvá ze všech žánrů nejdéle. Rozvedl to tím, že tento žánr potřebuje matchmaking systém, chat systém, gear systém a prostě asi každý herní systém, o kterém jste někdy slyšeli, je potřeba do MMOčka vytvořit. Když si to porovnáme s nejúspěšnějším MMOčkem všech dob, původním WoWkem, které bylo zhruba od roku 2005 do roku 2010 největší a nejzábavnější hrou v tomto odvětví, tak co udělalo WoWko tak úspěšným? Podle mě to, že na něm pracovali 6 let. První WoWko bylo ve vývoji od roku 1999 až do přelomu roku 2005, kdy hru oficiálně vydali. Všichni asi víme, kam potom Blizzard směřoval, že? Ale tento úspěch jim nikdo neveme. Jaká je to ale firma dnes, už nezměníme. Každopádně je asi i Ghostcrawlerovi jasné, že tato hra bude trvat sakra dlouho, pokud má být kvalitní. A podle toho, jak o tom v rozhovoru mluvil, tak bude chtít, aby ta hra stála za to a třeba i dosáhla tak kultovního statusu jako staré WoWko. Tak třeba za 5 let si to zahrajeme, přátelé. Pak znovu přišla řeč na free-to-play model, který by se sám financoval kosmetickými úpravami, respektive skiny. Otázka zněla, jestli v Riotu udělali nějaké propočty a dopočítali se k tomu, že by to mohlo fungovat.
Hra by ale musela být dostatečně velká a samozřejmě mít dostatek hráčů. Prý bude ale oříšek vymyslet to tak, aby vydávali dostatek skinů, které hru uživí a zároveň dost kontentu, aby hra byla stále něčím zajímavá. Když se nad tím tak zamyslíme u LoLka, tak těch skinů vychází strašná hromada a šampionů už tolik ne. A rework je třeba jednou za 2 roky, že? Takže u LoLka se nemusí až tak fokusovat na nový content, ale na nové skiny. U MMOčka by to bylo ale o dost náročnější, protože toho contentu se tam musí přidávat set sakramensky hodně, aby ta hra byla stále něčím zajímavá. Není to jako v LoLku, kde vydáš 5 skinů na Luxku najednou, po 6. v řadě nerfneš Lee Sina a celý patch je hotovej. Tohle samozřejmě říkám s hodně velkou nadsázkou, ale u MMO bude velmi náročné přidávat nový content a zároveň kosmetické úpravy. Ghostcrawler ještě na závěr dodal, že osobně nemá moc rád model předplatného. Jako příklad samozřejmě uvedl Vovko. Tam za subscription zaplatíte $13 měsíčně, což poměrně skritizoval, protože mu prý vadí, když se ke hře třeba po 5 měsících vrátí a musí zaplatit $13 za to, že si chce zrovna teď hru zahrát a pak ji třeba už dalších pár měsíců nezapne. Taky ale řekl, že se ještě úplně nerozhodli, jaký bude mít hra business model. To by bylo asi tak vše z tohoto rozhovoru. V následujících 4, 5, maximálně 6 letech se tedy dá očekávat MMOčko od Riotu. A nebo taky ne, že jo? Věřím, že je to na dobré cestě, když si to porovnáme s ostatními hrami od Riotu, které nedávno vydali. Valorant i Teamfight Tactics jsou doposud solidní úspěch. U Legends of Runeterra si nejsem tak jistý, ale určitě to má svoji věrnou komunitu. Spíš si myslím, že karetní hry celkově nemají tak velkou fanbase. Myslím, že pomalu přecházíme do doby, kde budou vládnout jen free-to-play hry. Actually v té době už dávno jsme. Protože dnes už lidi za hry nechtějí platit předem, než si je vůbec můžou zahrát. Protože vychází tak strašně moc špatných her. Jsem ale dost zvědavý na to, jak se jim povede dát free-to-play model do MMOčka. Zatím si to asi neumím moc představit. Určitě jim ale nemůžeme vzít to, že každá jejich hra je free-to-play a zatím i celkem dost úspěšná. Takže proč by to nemohlo fungovat i u MMOčka? Pokud by vás zajímalo, jak by tento svět mohl vypadat, tak doporučuji mrknout na nedávná Nekritova videa, kde nadhodil několik možností, jací by ve hře mohli být bossové, za koho bychom mohli hrát a jak by vypadal svět této hry. Momentálně je Runeterra tak akorát připravena na to, aby se v ní odehrávalo MMOčko. Vím, že stále panuje taková představa, že lore LoLka stojí za prd a jeho málo. Kdyby to tak ale bylo, tak nezakládáme tento kanál. Vím, o čem mluvím, protože na tomhle kanále ještě nemáme pokrytou snad ani polovinu příběhů a navíc už vyšly i 2 knížky. Takže pevně doufám, že se tento stereotyp brzy zlomí a lidi pochopí, že svět Runeterry má opravdu co nabídnout. Jak jsem už říkal, tak nahoď like, koment a odběr se zvonkem, protože tenhle kanál umírá neuvěřitelnou rychlostí a neradi bychom se na to vykašlali. Čus.